takového hajzla, kterého se Iveta bála, tak to vám zaspívám akorát tak znělku. Protože pokud abstinuješ ty dobytku, tak tě tady na místě zabiju. Povídám svým matce zrovna, zastav se, ty prase, jedno a nemel hovna! Nejlepší místo v Praze je jednoznačně... Macurovna! Nabíjáme do obchodu. Vyluxovat ledničku. Abychom zjistili... Kam je nejlepší dát Ivetku? Macurovna je vynikající pivní vlog, který jeden recenzuje vybrané pivní lahůdky. A to s jediným cílem, zjistit, jak dobře které pivo pojme papričku. Jakoby mě do prdele a radši si narvi do držky pořádný habáno. A tak jako zkuste si vylouhovat dvě habána v kvasničáku, to vás rozbrečí jak richtáře.